Vlastně nejdřív, jak bude vypadat ta příprava, teď jsme tam přišli Rakousko. Jak bude příprava? Týden v Teplicích, trénovat v Proboštově, potom jedeme do Modré. Nebudu říkat kondiční soustředně, budeme tam co nejvíc využívat hřiště. Takže týdenní blok v Modré, pak opět týden v Teplicích a potom herní soustředění Rakousko, kde máme ty dvě, řekl bych, těžké utkání, které by měly být, nebo vrchol té přípravy, ať je to Vaslui, ať je to Hertha Berlín a pak už příprava na ten start ligy. Lukáš, teď tady naznačil vlastně ten Tomáš Jursa, že chceš navázat na ten systém, kterým jste hráli v poslední sezóně, dva štítový kraje, jeden útočník na hrotu, je to tak teda? Tak já bych neřekl dva štítový. Chceme hrát rozestavení 4-2-3-1, to je dneska asi, si myslím, takový největší trend, co se hraje. Myslím si, že Tomáš Jursa je typ hráče, který by nám do toho měl zapadnout. Není to vyloženě jenom defenzivní hráč, takže je schopný i podpořit hru směrem dopředu. Dobrá kopací technika, v Karviné zahrával veškeré standardní situace, takže je to na něm porvat se o to místo a mohl by být pro nás posilou. Prý se o něj hodně stálo? No, hodně stál. Měli jsme o něj zájem, protože se nám hodí do koncepce, takže jsem rád, že se zapojil k nám do přípravy. Těch hráčů je dost, tím, že se stáhli kluci z Ústí nad Labem, takže jak s nima chceš naložit a kdy vůbec třeba budeš ten kádr dělat, zužovat? Tak do té přípravy vstupujeme s takhle s širokým kádrem. Samozřejmě jsou tu hráči, kteří už si za tu dobu nějakou svoji pozici v tom mužstvu vydobili. Pak tu jsou hráči noví, jsou tu hráči, kteří přišli z hostování, mladí naši odchovanci a ty samozřejmě mají tu přípravu o to, tu pozici si taky vybudovat a zůstat tady v tom kádru, takže je to jenom na nich a to zúžení si myslím, že by mělo být po tom soustředění v Rakousku, kdy na to utkání s Hertou Berlín už bychom chtěli jet v takovém tom zúženém kádru a soustředit to opravdu už na mistrovské utkání. Z Ústí se vrátil Ríša Veverka, hodně propíraný jméno, velký potenciál, ale zatím ho nikdo tady nedokázal z něj dostat. Jak to cítíš ty? Myslíš, že by se to mohlo povíst? Protože v Ústí podával solidní výkony. Tak já si myslím, že je to hlavně na Ríšovi Veverkovi, protože všichni víme, že herně by se nám do toho kádru i hodil. Je to v tuhle chvíli jenom na něj, protože přece jenom roky přibývají a jestli chce neustále hrát druhou ligu a nebo využít tady tu šanci a konečně už se zabydlet v první lize, je to na Ríšovi, šanci dostane a já budu pevně věřit, že to chytne za správný konec a že bude přínos pro nás. A to zní jako nevyřešená výtka na nějakou nedisciplinovanost nebo nedostatečné nasazení? To ne, a prostě myslím si, že v Ríšovi bylo víc, než aby hrál druhou ligu, takže v tuhle chvíli doufám, že využije všechno a že se zabydlí. Přece jenom zrovna, tak jako vy v Ústí zalovil i Slovácku, aspoň co teda do zprávy, o Holkovi nebo Martikánovi jste neuvažovali, nebo prostě Slovácku bylo rychlejší? My jsme o Martikánovi neuvažovali, o Holkovi taky ne, protože zrovna si myslím, že na pos útočníků těch hráčů tady máme dost, co se týče té středové řady, tak tam jsme se rozhodli pro Tomáše Jursu a svý hráče máme, vrací se nám Lácha z hostování, takže tam těch variant nebo těch hráčů na ty posty máme dost, takže o Martikánovi jsme neuvažovali a hlavně už je to starší hráč a my tam máme Vachouška, takže radši jsme chtěli tu střední generaci. Kolik aktuálně čítá jmen ten kádr, který máte k dispozici a kdo ještě se připojí třeba z Bčka, z dorostu, z juniorky, který končil ještě poměrně pozdě? Takže v tuhle chvíli dneska jdeme do tréninku s 26 hráči, Grigar, a myslím, že už bylo řečeno, ten se zapojí na soustředění v Modré. A ještě Honza Chovanec, tam až po vypršení smlouvy, takže myslím, že 1.7. by se k nám měl připojit, tak 28 hráčů, nikdo jiný už by se z mládeže nebo z juniorky připojovat neměl. Není vyloučeno, že přijde ještě někdo na zkoušku, nebo ještě, že bude kádr doplněn, ale v tuhle chvíli budeme pracovat s tímhle kádrem. Chovance jste si taky jako vyhlíd, nebo? Chovance jsme měli informace a scouting na Slovensku a využili jsme toho, že mu tam končí smlouva a je to dlouhodobě post, který nás trápil, levá strana, ať už je to levá obrana, nebo
je schopen hrát i v záloze, takže myslím si, že by se nám měl hodit. A ty jsi ho viděl nějak třeba na vlastní oči nebo videa? Nebo? Musím říct, že osobně na utkání jsem nebyl, ale videa jsme viděli. A ten Honza Hošek reprezentant je na 23? No Honza Hošek jde s náma normálně do přípravy a říkám, za těch 14 dní, až se bude zužovat kádr, uvidí se, kolik kdo tady zůstane z hráčů, kdo ne. Kdo bude mít ten užší kádr, ten ligovej už asi? Já vám to teď přesně neřeknu, protože tam je ještě užší spolupráce s juniorkou a ty mladí kluci, kteří se neprosadějí, nebo ne, neprosadí, nebudou stabilně hrát za A tým, tak budou chodit pravidelně v pondělí hrát za juniorku, takže ten tým možná bude o něco širší, ale ty hráči budou trénovat s náma, budou chodit hrát za juniorku. Jak tam spolupracuje se Sváťou Labancem? Přece jenom v Ústí po tom turbulentním létě moc hráčů nezůstalo. Když jsem učil správně, tak oni z těch opor složí se tvá jednu jedenáctku. Tak jestli už třeba bavíte, komu pustíte nebo tak? Tak se Sváťou Labancem, abych řekl pravdu, bavíme se spolu, ale co se týče hráčů, ještě teď jsme nic neřešili, protože my musíme počkat, jak tady se rozjede příprava, jaký tady bude ten kádr a podle toho pak můžeme se bavit o nějakých přesunech do Ústí. Melunovič. Melunovič, teď jakou má vlastně šanci, protože chyběl tady vysoký útočník třeba do domácích zápasů. On byl furt tím čtvrtým přebývajícím cizincem, takže... Tak určitě, typologicky je to útočník, kterýho jsme tady neměli, který nám chyběl. Je gólovej, potvrdil to i ve Varnsdorfu. Myslím si, že je to jenom na něm, kolik tý příležitosti dostane, jestli bude hrát pravidelně nebo nebude. Je potřeba, aby se o to porval a prostě nám určitě typologie jeho by se hodila. Junger, protože vlastně ten se taky vrací, ale na tu jeho pozici jste pořídili Jursu, takže to znamená, nebo to není úplně? Ne, já bych řekl, že to není úplně stejný typ hráče, ale já bych teď nechtěl říkat, kdo z jakých hráčů má kolik šance, kolik nemá šance. Tyhle ty hráči, všichni, kteří se zapojili po hostování nebo mladí hráči do kabiny, mají šanci stejnou a prostě ukáže těch 14 dní, 3 neděle utkání, jak se ta sestava, ten kádr vytvoří a budeme moudřejší po té včelnici nebo po tom Rakousku. Je tady hráč třeba, protože ty jsi byl asistent, byl jsi trenér Bčka, který podle tebe nedostal třeba tolik šance pod jiným hlavním trenérem, protože samozřejmě ten má pak hlavní slovo a ty jsi říkal, kdybych já byl hlavní trenér, toho bych si nechal, nebo z těch, co pak chodili takhle po hostování? Já myslím, že by to asi nebylo fér, kdybychom se takhle o tom bavili vůči trenérovi přede mnou, nebo to. Já musím říct, že asi takový hráč, který jsem ze začátku si představil, že by měl víc příležitostí dostat a nakonec na podzim byl pro nás velmi platný, tak byl Martin Jindráček a jsem hrozně rád, že nám tam vytvořil větší konkurenci vepředu a i prokázal své kvality, ale jako jsem rád, že i prostě trenér Rada ty kvality jeho viděl. Teď jsme zrovna mluvili o tom, že docela početný realizační tým, 4 asistenti nakonec. Což nebývá zase tak zvykem, když samozřejmě některý asi tam třeba nebudou po každý na tréninku. 4 asistenti, tak když to řeknu Standa Hejkal, Páťa Kolář nebo Patrik Kolář, tam to zůstalo stejné. Já jsem chtěl, aby ještě rozšířil realizační tým Ivan Kopecký a domluvili jsme se o Martina Dolinského. Tam je to vyloženě, protože startuje soutěž juniorek a hráči, kteří nebudou tolik vytížený, tak budou chodit hodně hrát do juniorky, tak aby tam byla velká propojenost těch dvou mužstev a informace o mladých hráčích, tak z toho důvodu i Martin Dolinský je součástí toho realizačního týmu, ale samozřejmě nebude napravidelně na všech tréninkách, protože juniorka bude hodně náročná a spíše to ohledně té propojenosti a komunikace. A Ivan Kopecký ještě proč teda? Teď jsi zmínil, že si o něj hodně stál, aby to byl zrovna on. Tak já jsem neříkal, že jsem o něj, aby to neznělo, že jsem chtěl za mermomocí jenom Ivana Kopeckého. Já jsem hledal k sobě asistenta ještě druhého, ke Standovi Hejkalovi, aby jsme tam byli ve třech a prostě mě napadlo jméno Ivan Kopecký, protože jsem ho znal ze školy a hlavně, že to je i hráč, který svým způsobem trošku zná tohle prostředí, zná tady ty lidi, takže to pro něj i bude jednodušší. Takže jsme se snažili ten realizační tým sestavit nějak takhle. Ale neznamená to, asistenti mají všechny stejnou
jsou rovnocený, stejný pravomoce a nerozlišuje, jestli je někdo první, druhý asistent. Jsme tam jeden tým a ten musí fungovat. A je to jiná práce teď, už samotná příprava na tréninky, je to jiná práce pro tebe, že najednou jsi hlavní trenér, který asi má, bude mít jiný úkoly, než na co jsi byl zvyklý? Tak jiná práce, já si myslím, že ta práce je pořád stejná, budeme se snažit to mužstvo připravit co nejlépe, budeme společně vytvářet ten tréninkový program, tak jak jsme to společně tvořili s trenérem Radou, a já si myslím, nejvíc ten rozdíl je v té zodpovědnosti a to je všechno asi. Hmm. Tak je výhra Pouska, tak kdo se bude starat hráčům osvali a od takový telegrácky. Tak Eda Pouska uvidíme, když se připojí. Já si myslím, že těch lidí na telegrácky je tady víc. Může se zapojit i jako masér Jirka Semerát, který může vypomoc, ale Ondra se bude hodně snažit a myslím si, že to zvládne bez problému. Nejdřív teda začneme tím Tomášem, jak to vypadá s ním? Tak Tomáš se dneska zapojil do přípravy, má zájemná v Teplicích. Finální rozhodnutí mělo být ten týden, takže věříme, že to dopadne a že bude už napevno náš hráč. Jo, ale mělo by to teda jako, že už je to blízko. Je to blízko, ale ve fotbale člověk nikdy neví, takže až to bude opravdu definitivní, tak budeme rádi. Pak kdo tam ještě je? Jo, ten Chovanec teda, jak? To jste slyšeli, jsou pana ředitele, pana Hrdličky, já si myslím, že Chovanec je ještě smluvně vázaný v Ružomberoku, připojí se k nám zřejmě až po ukončí smlouvy, možná je to bude dřív, ale má podepsanou u nás smlouvu od 1.7., takže připojí se do přípravy možná určitě později. Jak se na něj třeba jakoby kápli, protože on vlastně má přijít na ten post bolavej tohlevýho obránce? Tak víme, sami dobře víte, že ten post se probíral skoro na každý přípravě, takže dostali jsme na něj tip, v několika zápasech jsme ho viděli, využili jsme toho, že mu končí smlouva, že nebude dál, nebo že nemá zájem. Dostali jsme dobré informace, viděli jsme ho pár zápasech, takže volba padla na něj a věříme, že to bude pro nás posila. On je prý útočnej, že on, tuším, že byl snad i záložník, že je přeškolený na obránce. No tak když koukáte na fotbal a vidíte, že prostě dneska potřebují každý z toho útočně laděný beky, takže od toho si slibujeme, že bude hodně podporovat ofenzivu, ale že nebude zapomínat i na tu defenzivu. Hošek se tady objevil, takže jak s ním to bude, vlastně tam ty Poláci měli uplatnit opci, to se asi nestalo. To se přesně nestalo, Honza Hošek je náš hráč, zapojil se doma do přípravy jako další hráči, kteří působili v herní sezóně na hostování. Co se Honza Hoška týká, tam zmínili přes sezónu nějaký zmínky, že je o něj zájem v Polsku odinout, tak jak to si mi vypadá, jestli už to hostování v Teplicích je definitivní, nebo tady prostě začne přípravu a uvidí se. I to jedna z alternativ, ale zatím konkrétní nabídka od žádného jiného polského klubu ani od Krakova, Krakov na stole neleží. Nějaký očekávání, jako za kolik byste ho pustili, nebo tak, co tam ve hře? Tak Honza Hošek má ve smlouvě klauzuli, že tu částku je volný, že bude uvolněný. Ještě si vejdi vlastně, protože tam se nevěděl. No. Matěj Siva vlastně dostal před dovolenou nabídku na prodloužení smlouvy, tu zatím nepodepsal, takže ještě je smlouvně vázaný do 36. Uvidíme, jak to dopadne to jednání. A ještě důležitá věc, kterou jsem vám tady chtěl zmínit, vlastně došlo trošku k úpravě té letní přípravy. Čtvrtý týden model, a jak jsme vám ho dali, tak už je definitivní. Akorát ve čtvrtém týdnu dochází ke změně. Ten kemp tréninkový nebude v Německu, ale bude v Rakousku. Využili jsme dobrý a zajímavý nabídky k tomu, aby jsme 5 dní strávili v rakouských Alpách, takže na soustředění pojedeme tam. Využijeme tam zajímavého zápasu s rumunskou Vaslují a zápas Hertha Berlin v pátek 13. zůstává v platnosti. A ještě bude nějaké posílení, nebo tohle to je teda jakoby konečný a teď už se bude jenom ten kádr? Tak dneska je 18. června začátek přípravy, většinou jako všichni kluby stahujeme všichni hráče, uvidíme, pokud by mělo dojít k nějaký, jakože dojde určitě k sužení kádru, uvidíme po 3-4 týdnech přípravy, a se ten kádr bude zužovat, takže pokud bude potřeba určitě nějaký posílení, tak si myslím, že by k tomu došlo, ale zatím prostě Lukáš Čeros má dispozici těch 26 hráčů dnešního dne a ty budou se bojovat a prát o to, aby byli v Teplicích. Trošku mě překvapilo, že Chovanec tady ještě není, přesně jenom to není úplně obvyklý, aby prostě klub, který ví, že tohoto hráče přesně neudrží, tak aby se ho držel ještě 14 dní po začátku přípravy, v podstatě jakoby na nic. Není tam nějaká obstrukce z tady té strany? Mě to nepřekvapilo, já jsem to zažil už hodně klubech, prostě záleží na tom jednání, prostě on má smlouvu do 36. jako Matěj Siva, který tady taky je, prostě ještě má nějaké povinnosti v klubu, takže si je plní a hráčem Teplice až od 1.7. S Jursou, přece jenom pořád ještě nejsi domluvení o tom, že se ten přestup rodí, se mluví několik týdnů už, tak kde to vázne a
v jakých relacích je odstupné? No tak několik týdnů, já si myslím, že to je otázka týdne, 14 dnů, což není ve fotbale dlouhá doba. Karvina určitě je to pro ně zajímavý hráč, takže si myslím, že ve středu na ligovém shromáždění se setkají nejvyšší zástupci a tam by, říkám, mělo být definitivní, anebo by se to mělo hnout k tomu, aby Tomáš Rusa už byl opravdu kmenovým hráčem Teplice, ale to jednání někdy můžou trvat i díl, někdy je to rychlejší. Já si myslím, že to není ve fotbale nic nenormálního. Každopádně Tomáš Urca není z té kategorie těch příchodů za cenu tabulkového odstupu, tabulkového odchodního, ale za normálně klasický přestupový prostě odstupní. Ano, Tomáš Urca má ještě platnou smlouvu v Karviní. Na Prahu letní přípravy. Tak je pravda, že tato dovolená byla delší než obvykle. Vlastně si myslím, že tentokrát si musím říct, že jsem za tu dovolenou stihl vše, co jsem potřeboval. Takže jsem si dostatečně odpočinul, jsem plný energie a strašně se těším už na trénink. Bude působit jako hlavní trenér Lukáš Přerost, ty ho znáš už poměrně dlouho jako trenéra. Je pravda, že už jak jsem procházel mládeží Teplice, tak jsem se s ním potkával, ne přímo jako, že by mě nějak dlouho trénoval, ale samozřejmě víme o sobě, známe se a tak já vím, že si prostě tu cestu si sám vybojoval, sám si ji vyšlapal a byla jenom otázkou času, kdy dostane tu příležitost a myslím si, že i on nečekal, že to bude takhle brzy, ale myslím si, že po tom roce, kdy dělal hlavního asistenta panu Radovi, tak mu hodně pomohl a že si na tu pozici už dostatečně věří. Pod Petrem Radou to teda pro něj, myslíš, byla velká škola? Tak já jsem někde zaregistroval, že to i sám někde řekl, že věřím, že prostě předtím už se pohyboval na pozici toho asistenta, ale pořád si myslím, že neměl takový pravomoci, jako měl v tom minulém roce a tam už prostě do tréninku je vedl on sám, takže já v tom nevidím vůbec problém. Myslíš, že se nějak bude měnit herní styl nebo se naváže na to, co tady bylo praktikováno už pod Petrem Radou? Já si myslím, že se na to naváže, protože si myslím, že to je dobrá cesta, že jsme opravdu pokročili už teď to jaro. Z naší strany prostě mělo nějaký parametry i prvky, které jsme prostě chtěli, aby se tam objevily. Já věřím, že to asi posuneme o kus dál, že v tom budeme pokračovat a zase se zlepšíme a bude to stoupat dál. No. Jste spolu hovořili třeba o tom, jestli s tebou počítá víc do středu obrany nebo na levého obránce, protože na jaře si se přesunul spíš na toho stopera. No, tak je pravda, že jsem vlastně na jaře už se vracel na post, který mi je určitě možná i milejší a věřím, že prostě na tom postu využívám zkušeností z toho krajobrany, kdy prostě je to tam kombinačně takový náročnější, tak si myslím, že mi to pomáhá v konstruktivnosti na pozici toho stopera, ale jako nemluvili jsme spolu o tom vůbec.